Více klidu obyvatelům v okolí náplavek by měly přinést pravidla, která od nové sezóny vstoupí v platnost. Přichází i jakási humanizace na základě stížností a podnětů občanů, tak aby ty náplavky měly jistá a jasná pravidla a aby byl možný život občanů v jejich blízkém a těsném okolí. Stanovují tiché dny a stanovují maximální počet velkých akcí, které zatěžují náplavky velkým provozem. V takzvaných tichých dnech, to je v neděli, v pondělí a v úterý, se nebudou smět na náplavkách pořádat hlasité večerní akce. V současné době se na náplavkách intenzivně pracuje, a to především na takzvaných kopkách, které dostávají novou, moderní a zcela unikátní podobu. Práce probíhají ale i na infrastruktuře. To znamená, že by zde měly být nové toalety a zejména by zde měly být nové provozovny těch kobek. V tuto chvíli jsou v Praze na Hamburku připluvší takzvaná oka v těch náplavkách, jsou ty velká okna. Magistrát teď hledá provozovatele kobek. U výběrového řízení pak bude kladen důraz především na kvalitu konceptu. Ty kopky jsou projektované a koloudované částečně jako galerie, částečně jako kavárny a na hořejším nábřeží taky jako ateliéry. Takže to tvoří ten základní rámec toho výběru. O kopku už projevila zájem například Praha 5. Ta by ji využila ke komunitním účelům. Zájem má také městská knihovna, která by zde ráda vytvořila pobočku. Kompletně dokončené by měly být kopky a nové zázemí náplavky do konce června. Lukáš Kubát, Televize Praha.